Dneska se jdeme podívat na standa show TikTok, protože tady dal nějaké TikToky, které jsou velmi zajímavé a zároveň, ale ty komentáře, protože kam ten jeden příspěvek má, hned jedno vám to témat, řeknu, se řešilo, bylo... 200 lajků, 200 komentářů, ty to víte, že bude super téma. Jaké jsou nejčastější věci, které muži neví o menstruaci? Jsou... Já třeba nevím, ok, čtyři fáze, to nevím. Čtyři fáze, každý ty fáze mají jiný vliv na to, jak se ta žena cítí a jak je to její tělo jít. Tam edukativní okénko, hej, všichni chlapí, poslouchejte vole. Pomáhá, anebo naopak nepomáhá v tom, aby fungovala. Že tam jsou propady energie a i když prostě se budu fakt snažit tendence jako hecnout a fakt do toho jako půjdu, tak jako nemám moc možností. Jako... Jo, dobře, takže menstruace je špatná, to asi všichni víme. Jaký je na... Ale teď, názor na kvóty. To je první věc, kde ty vole z toho, bude jak blázen. Názor na kvóty. Kvóty? Absolutní blbost, hovadina, nefunguje to. Vy řeknu vám proč. Je to funkční. Není. Řešení. Ono to totiž dává takový ten tlak na to, jako pojďme hledat ty dobrý ženský, protože občas je jako jednodušší vzít ty chlapy a bude to ty firmy nutit, aby se zamýšleli nad tím, jak se můžou ty ženský vrátit třeba do toho pracovního procesu dřív, když... Ne, řeknu vám, protože to absolutní blbost, ještě to pak pustím znova, nebojte. Kvoty nefungují z toho důvodu, že dejme tomu máte kvotu na to, že 50% lidí ve tvé firmě musí být muž 20% žena, když budeme jakože hodně woke a liberální, tak vole 20% muž 20% žena, 20% non 20% trans žena, 20% trans muž vole, jasně, v čem je ten problém, ženy a muži a takhle to je prostě, nevím máme to nějak v sobě zakodované, muži si spíše vybírají nějakou oblast ...práce a nějakou oblast koníčků a ženy spíše, říkám spíše, protože ne vždycky, že jo? máš chlapy, co mají rádi barbínky a máš ženské, co mají rádi auta, jasně, ale spíše muži inklinují k méně sociálním pracím a více takovým těm strojařským, automobily, všechny tyhle ty ruční vůzovkách práce, mezi tím, co ženy spíše inklinují k těm sociálním prácím a sociálním vědám... Spíše ne všichni, chápete. Představ si, že máš autoservis. A najednou ti někdo řekne, 50% těch zaměstnanců na dílně musí být ženy. Pak nastane ten problém, že ty sice možná seženeš 50% žen do tvé práce, ale jaké pak kvalita těch žen? Problém kvot je ten, že ty, dejme tomu, že kdyby si vzal fakt ty nejlepší muže a nejlepší chlapy, tak máš třeba 80% mužů, 20% žen. Protože tolik žen se třeba nezajímá o automobily a o jejich opravu. Ale když si to dáš 50, 50 na 50, tak máš 50% fakt schopných chlapů, protože chlapi se o to zajímají a tak se to vyučí a umí to fakt dobře. Pak máš 20% fakt dobrých žen, protože se o to taky zajímají a jsou fakt dobré ty ženské v tom. No ale pak to musíš doplnit těma 30%, které vlastně nejsou tak dobré a které by si normálně nevzal, protože by nebyly tak dobré. Ale ty máš nařízené je vzít, tak je prostě musíš vzít. V tom je ten problém, že ty nedokážeš sehnat, když máš kvoty, tak nedokážeš na tolik kvalifikovaných lidí na tolik míst. Ano, jako prodavačka, asi když máš kvoty na prodavače v obchodu vole za kasou, tak to asi se ženeš. Tam nepotřebuješ zas tak jako nic umět. Ale v moment, co máš nějakou specializovanou práci, tak se musíš snížit k tomu, že vezmeš někoho, kdo je méně kvalifikovaný, jenom aby si dosáhl nějaké normy a nějaké kvoty. Proto jsou kvoty absolutní hovadina, protože potom tam nemáš žádnou záruku toho, že ten člověk je dobrý a máš ho tam jenom kvůli tomu, aby si naplnil kvóty. Kvoty, kvoty hovadina, nefunguje to. Ten tlak na to, jako pojďme hledat ty dobrý ženský. A to sami nechápu. Třeba politika, vole, já strašně často slyším že ženy třeba CEO's nebo ženy v politice. A když jako, jako podle mě žijem v demokracii, podle mě, že jako, že se lidé volí. je nechápu, že hm, neměli jsme ani jednu ženskou prezidentku, no, protože lidi nezvolili, jakoby, chápeš. Lidi by... Mohli ty, jako máme tady třeba Danuši Nerudovou, jako to, že lidi nevolili Danuši Nerudovou, tak zvolili někoho jiného. To samé CEO, jsi, jakoby CEO se staneš buď to tím, že tě zvolí, anebo tím, že nějakou firmu založíš. A strašně často, já nechápu ten častý argument, že eh, top 500 firm pouze takové, takové množství, vole, ženských eh, CEO, což je to Chief Executive Officer, se mi zdá. Tak buď to ty ženské nedokázali ty svoji firmu vybudovat, což je jakož to, vole, zahořkli kapitalista, ty vole, tak jako je to její chyba. Jako víš, já také nebudu brečet ty vole, že nejsem CEO Apple, no tak jako nevybudoval jsem Apple, tak nebudu snad si nárokovat to, že bych měl být na pozici CEO Apple. Já to nevybudoval. Jakože to, že jsem chlap, tak má znamenat, že mám něco mít ty vole to, tohle fakt nechápu ty kvóty, to, to mě nejde přes hlavu. Protože občas je jako jednodušší Zít ty chlapy a bude to ty firmy nutit, aby se zamýšleli nad tím, jak se můžou ty žensky vrátit třeba do toho pracovního procesu dřív, když chtějí, ale pokud jim budeme říkat, hele, ale vy musíte, tak vlastně oni najdou způsob, jak jako přizpůsobit ty holce to pracovní prostředí. A tam nejde přizpůsobit holce pracovní prostředí, ale přizup, přizpůsobit holku tomu pracovní prostředí. Ty potřebuješ výkonné, kvalitní zaměstnance. A když máš kvóty a musíš hledat ty lidi, ty vole, tak najdeš nějaké fakt kvalitní, ale pak ještě musíš doplnit tu kvotu, vole, že o těch 20% a vezmeš v podstatě kohokoliv, kdo má vagínu, vole, protože to máš dopsal, doslova napsané, najít ženy. A už nese, že než tak kvalitní, tak musíš s tou kvalitou jít dolů. A já nevím, jak vy vole, ale já až budu mít firmu, fakt nechci ty vole nekvalitní zaměstnance, jenom protože potřebuji mít ženské. Já chci kvalitní zaměstnance bez ohledu na pohlaví. Kamo, kdybych tam měl volet trans, non-binary, a jim mě to nemůže být více jedno, co děláš v osobním životě. Pracuji pro mě dobře, vydělávej mi peníze a buď si jak ji chceš ty vole, dokud vydělává. Lavaš za mě dobrý. Aby mohla se vrátit zpátky. Blbost. Pojďme hledat ty dobré žensky, takže firma musí hledat, já si něco špatně, ano. Takže budeme mít ve firmách ženy, které nejsou, které nejsou neschopné, ale jen méně schopné. Extrém. Jednodušší vzít chlapy, protože chlapy jsou lepší. Komentáře taky zajímavé, feministka. No, kvoty jsou fakt blbost. Jedno z témat. A teď tady, ženská v kuchyni. Ty vole. Jedno z témat, který se řešilo, bylo to, že holka by měla umět vařit. Je to hrozně smutný, že to tak je, že jsou tady prostě i mladý generace, které si tohle myslí. Myslím si, že už míň, a bohužel tohle jako hodně vychází z té Sorry, new jsem. No, za mě by měl vařit umět každý. Víš co? Třeba to já nevařím, já skoro nevařím. Moje přítelkyně nevaří, nemusí umět vařit, jako by. Protože běž do kuchyně, běž vařit, to ti řeknu prostě hloupí lidé vole. A mě to je úplně jedno. A upřímně, podle mě většině kluků je jedno, jestli přítelkyně vaří nebo ne. Je to strašně dobrý benefit, jako kam. Ženy, pokud chcete, aby si vás při, vaš přítel úplně zamiloval, nikdy vás nechtělo pustit. já nedokážu popsat, jak extrémně dobrý pocit je to, že dívej, něco dělám na kompu, najednou mi holka donese prostě jídlo. Kam to je bomba, ne? Ještě k tomu, když to jídlo je dobré, vole. Ty máš hlad, říkáš si, ty vole, objednal bych něco a nadojde s tím talířem, ty vole, kamo. Jako pořekadlo, že láska prochází žadlůdkem, ty vole, platí 100%, minimálně u mě. Když ženská je mi schopná uvařit, aniž bych ji řekl, že běž vařit, prostě z ničeho nic mi uvaří, upeče, co kam. Za mě to není nějaká věc, vole, že musí vařit, jinak s ní nebudu. To je mi fakt jedno, kam a stejně nevařím, vole, většinu času někde žeru, vole, v restauracích nebo objednávám cokoliv, jasně. Ale když umí vařit, to je prostě, nevyžaduju to, ale když už to je, kámo, mm, ty vole, bomba. Chovy, protože prostě pokud chceme z mužů feministy, tak je musíme vychovávat. Já jsem nějakého holce říkal, že normálně si peru všechno, ano, oh, ty si pereš, ty vaříš? Tak jsem říkal, a, co mám dělat? Jakby, bydlím sám, tak jako logicky asi si peru, že jo? A asi logicky si vařím. Že ty holky to strašně fascinuje, když někdo je vole, je mu přes 20, kolem 20 a řekne, že si sám pere, vaří, věší prádlo. No jako překvapivě ty vole. Bydlím sám, tak jako logicky to asi dělám. A právě tím, když jsou chlapi single, tak jako by ti taky potřebují nějak žerát, takže se naučí vařit. Jako umět vařit by měl každý vole. A jako feministy, a hmm. takže vlastně v tomhle tom prostě ta výchova dělá jako velký ovliv. OK, komentáře. Co si jako myslí, že budeme doma s dětmi objednávat jídlo z Voltu? Hele, další věc je to že když už potom máte dítě, tak to bych asi na to, aby. Tam strašně záleží, jak to máte nastavené. Pokud to máte nastavené, že chlap je v práci, ženská na mateřské, ano, ta žena by asi měla vařit. Možná teď vole zase, že se misogyní všechno, ale dívej, chlap je v práci. Zajišťuje peníze pro to, aby, si, aby ta žena mohla být na mateřská, mohla být doma. Stará se o dítě, což je práce sama o sobě. S tím já souhlasím. Ale nechápu ženy, matky, které mají malé dítě, jsou celý den doma vole, a jediné, co dají děcku, tak je přesní dávka. Nebo rohlí. Si doma celý den staráš se o to dítě, dobře. Vaření netrvá tak dlouho. Půl hodiny, hodinu z celého dne. I když to děcko spí, tak můžeš vařit. Nebo dobře, když děcko spí, tak si odpočívej. Tak si děcko vem vole do kuchyně, dej si ho do nějakého kočárku a vole prostě něco dělej. Víš co, já vařit nepotřebuji, ale když už je děcko, tomu bys vařit mohla ty. Ale hlavně, když máš, když to máš nastavené tak, že ženské je doma a ty pracuješ a vyděláváš lové. Nebo jste oba dva doma, ty pracuješ z domů, cokoliv, prostě ty si ten, co vydělává, ona nedělá nic, v ten moment už by asi mohla vařit, když nepracuje. Pokud pracuje, to je jedno. Budu vařit klidně já, nebo budu vařit oba, nebo ani jeden, ale když nic nedělá ta žena, jako vařit by aspoň mohla, že? Tak s něco tady bude vole přesně, tak, přesně to si myslí. Tady dvě křiky. Přece když potkám ženu, která absolutně nesplňuje vaši představu, tak s ní nezačnete žít do rodinu, bla, bla, jasně. A každý by měl umět vařit, ne, no, holky, s tím souhlasím. Tak na co potom ta žena je? No jasně, tak tady prostě hloupé komentáře, tu budou vele ještě hloupější odpovědi, na co se ty nejslušné se ptá na otázku, otázku. Znáš slovo, vtip, když mi přijde smutná, že dřív ta péče vycházela z lásky, dnes si řekneme, proč bych to měla kvůli němu dělat. Tohle je další věc, že ty ženy velmi často říkají, tohle nebudu dělat, tohle nebudu a pak se zamilují a jakože budou dělat všechno, co řekli, že dělat nebudou. Vole. Hm, láska tě pomotá, ty vole jsem v šoku za ty komentáře, co tu čtu a přeju všem hodně štěstí při hledání té pravé. A dětem bude vařit kdo? Tak schválně. Fudora, očividně. Pak berou jako studu, když chlap neumí přidělat poličku. Tohle to je velmi časté. A zároveň zase na TikToku to velmi často jsem viděl, že chlapi, kteří nevydělávají tolik, chlapi neumí v dnešní době ani opravit záchod, chlapi neumí. A ty vaříš? Ne, nevaříš? Ty objednáváš jídlo z, z internetu? tak já zavolám typkový a to přijde opravit. Jaké ty vole typické kamo role vole, jako víš, z něčeho to vychází, že žena vaří, chlap opravuje domácnost, chlap vydělává, žena je na mateřské, z něčeho to prostě vychází. Asi z toho, že žena se dokáže nejspíše lépe navázat na to dítě, chlap vole, zas tak ne, bla, bla, bla. Stereotypy, jasný. Ale pokud chlap teda má umět spravit poličku, to je tak ty vařit. teda. No. Já klidně, kamá, nemám problém spravit cokoliv, ale musí být navařeno. Jak jsem říkal, je mi úplně jedno tohle, to, kdo vaří, kdo nevaří, já to poté, já po holkách nikdy nevyžadu vařit, jednak protože je 22, dej ve partinu dozadu jsem měl na rozky. Dítě neplánu, dítě lépe řečeno, absolutně ho nechci ty vole. Samo sebe se dokážu postarat, takže nepotřebuju, ať mám vole druhou maminku, což je hodně chlapů, což mě vole udivuje, si prostě hledat druhou maminku. Že jim doma uklidí, že jim doma vypere, že jim doma vole umije všechno, že se o ně stará. Je velmi příjemné, když holka vypere mi. Je velmi příjemné, když mi holka uvaří. Je velmi příjemné vole cokoliv. Ale když to dělá každý den, dělá to pořád vole a v podstatě jediné naplní života té ženské, že se o tebe stará, já bych se cítil, že mám doma druhou matku a nepotřebuji spát se svojí druhou matkou ty vole. Teď mi to vletělo do hlavy ta myšlenka vole. No tak tady asi často ukončit pomalu ty vole. První video, menstruace, OK, děkuji za informace vole. Druhé video, kvoty, borka úplně mimo vole, neví, jak to funguje třetí, ve třetím s ní souhlasím, akorát to řekla vole, jak zahořekla feministka, co se mi moc nelíbilo, ale v podstatě s ní souhlasím vole. Nepotřebovat ženská umí vařit vole. Ale to velmi příjemné, když umí. A když vaří sama od sebe, aby ti udělala radost, nejlepší věc na světě, nejhezčí gesto na světě. Děkuji, že jste to sledovali, kupte Adry. Vojtečka je to je to